Tak zdravím všechny vás, kteří chodíte do sboru Hosana ve Varnsdorfu, zdravím i vás, kteří nás sledujete na YouTube kanále. A tohle je taková pozvánka na nedělní bohoslužbu. Venku je jaro, léto, možná už máte všichni zasázeno na zahrádce různé věci, které máte rádi, už vám tam rostou. A já v zásadě v neděli budu mluvit o tom, co roste v našem životě a co v životě zasadíme, to tam vyroste. Otázka je, co vlastně chceme v životě sázet. Jako si vybíráme na zahrádku někdo rajčata, někdo papriky, něco jiného, to, co máme rádi, tak je otázka, co sázíme v našich životech a co chceme potom vidět. Já o tom budu mluvit v prvním díle kázání Jsme lidé ducha. A zvu vás na to, přijďte do církve Hosana, olajkujte tohle video, napište komentář, co byste rádi ve svém životě zasadili a co byste chtěli, aby z toho vyrostlo. Těším se na vás v neděli od 10 ve Varnsdorfu na Národní ulici v církvi Hosana. Mějte se!